takový hurá den. Takže to bychom možná měli říct na úvod, že Viktor, protože když jsme domluvili tenhle termín, tak to bylo v době vlastně, kdy ještě aktivně hrál. To byl taky důvod, proč jsme domluvili až červen. A taky to bylo proto takhle dlouho dopředu, takže bohužel Viktorovi do toho vlezla dneska svatba. Ne moje teda. No. Ale i přesto teda přijel, takže za tomu samozřejmě patří velký dík. Ale Viktore, medailonek jsme viděli. No. Já myslím, že asi spoustu těch věcí, které jsou stěžení, jsme tam slyšeli. Já jsem se připravoval na to, že se na tebe připravím. Jsem trošku vyděšený. No ne, dopadlo to úplně stejně, když jsem Viktora navštívil asi před 3 týdnama a říkal Viktor, musíme se nějak domluvit, musíme to nějak dohromady. Jo, jasně, přijeď. Dali jsme si kafe, pokecali jsme si o finských holkách a za půl hodiny jsem byl pryč a v podstatě jsme se nedohodli vůbec na ničem. A ještě mě mimochodem ale pokusal Viktorův test, teda. To jsem pak pochopil, že každý pes nemá rád pošťáky a pojišťováky. Je to asi ale Viktore, nicméně, já se vrátím asi úplně na začátek. Ty jsi hrál v podstatě od začátku v Jihlavě jako od kluku. Přivěď ti koukej táta. No, tak vlastně můj otec hrával za Žďár, první národní. Měl i nějaký nabídky hrát vyšší soutěž, ale on říkal radši, než abych hrál nějakou 3., 4. lineu a moc se tam třeba nedostal, nebo třeba moc nehrál, tak radši hrál za Žďár, který v té době vlastně hrál špičku v první národní, to byla vlastně jenom o soutěž níž. A takže pro mě vlastně to bylo takový samozřejmý mít doma hokejky, mít doma hokejový stroj, takže už od malička, já nevím, od 3, od 4 let jsem se oblíkal do toho, začal jsem na těch brusličkách, myslím, že ve 4 nějak, ale to teda byly ty dvojnože, jo, abyste si nemysleli, že jsem brusle. Takže jsem se začal nějak pohybovat po rybníku a na stadionech a prostě pro mě to bylo najednou takový přirozený a já jsem se vlastně do toho hokeje přihlásil sám, mě do toho nikdo nenutil. V první třídě přišli náboráři k nám do třídy, nechcete hrát hokej, tak jsem si řekl, že bych to mohl zkusit. Ale od začátku to byla Jihlava teda? Od začátku to byla Jihlava. Ty jsi v podstatě v 18 nastoupil za Chlapy poprvé. No. Což bylo teda v roce 90, to jsem se tady připravil. Dobře. A předpokládám, že jsi teda byl vojákem z povolání v té době? Ne, já jsem vlastně hnedka chvilku po uplynutí 18. roku a po maturitě v září teda na první pokus nic nedával. Tak, ale to mě nepustili k maturitě vůbec, kvůli ruštině teda, to musím říct kvůli ruštině. Tak jsem vlastně hnedka, myslím, že to byl říjen, hnedka nějak tak začátkem října narukoval do tábora a Dukla v té době měla hrozně nabitý kádr. Oni vlastně, to byl poslední rok, kdy Dukla vlastně získala ten titul mistra republiky a já zase právě, když abych hrál za juniorku Dukly anebo leštil střídačku, tak jsem potřeboval, prostě mladý kluk potřebuje hrát. Nepotřebuje sedět na střídačce, potřebuje na ledě a získat co nejvíc zkušeností. Takže na tomhle základě já jsem vlastně nastoupil do tábora, který hrál špici vlastně první národní. Dobře, a medaili za vítězství, protože Jihlava v té době vyhrával extraligu vlastně, tu máš? Nemám. Ale 2 zápasy si hrál? Tak no, hrál, tak pustili mě tam, jestli se to dá za hrou, to nevím, protože jsem byl v takovým stresu tenkrát, že to si těžko dovede někdo představit, protože já nevím, no, já jsem na tu Duklu chodil od malička a prostě tam hráli vynikající hráči, chodil tam prostě narvaný stadion a najednou jsem tam stál vlastně na tom place já, hrál jsem, takže mi se to v tu chvíli, tak jako bylo to, ty pocity bylo to na mě hodně, ale vím, že ten první zápas nebyl úplně to ono a druhý už byl lepší. To byl ten poslední v té sezóně. To byl ten poslední, byl tak dobrý, že když jsi moc dobrý, tak se vraj zpátky. Ale pak se zeptám, prostě velikost suspenzoru je stejná? Nebo jsou jako různé velikosti? Mně bohatě stačí ten obyčejný, ale asi jsou i větší. Golmani mají veliký. Jo, děkuji. Myslíš suspenzory? Jo, samozřejmě. Teď se tam úplně nakonec, pak projedeme asi spoustu těch věcí z té kariéry. Jak dlouho bys hrál, kdyby si hrál? Protože ty si letos skončil, ten definitivně kvůli zdraví. Tak já jsem se vrátil domů do Jihlavy, já jsem chtěl odehrát aspoň 2 sezóny, i když jsme měli tak jakoby výhledově, že by to šlo třeba i 3, ale bohužel, no, tak člověk míní, zdraví mění a my jsme do toho rizika trošku šli, ale já jsem to koleno v té přípravě cítil dobře, jenže tam je to prostě strašná troška od toho dobře v tom stavu, když to má člověk ty kolena.
A takže nakonec při druhém zápase mě tam píchlo, tak jsme si říkali, dobrý, tak se to nějakým způsobem dá dokupy. No ale zkusil jsem vlastně operaci, aby se to pročistilo. Doktor asi svačil na tu operaci, protože za 3 dny jsem měl zánět, takže jsem vlastně asi v pondělí operovali poprvé, v pátek po druhý. A pak jsem se léčil. Jako průběh byl hodně nadějný byl průběh. Cítil jsem, že se to zlepšilo, že tam nemám takovou tu ostrou bolest v tom kolení a moc jsem se těšil zpátky, nechtěli jsme to uspěchat, hodně jsem to posiloval, rehabilitace probíhaly všechno a vlastně de facto, já nevím, 3-4 dny předtím, když jsem se vlastně jakoby měl vrátit do zápasu, tak jsem furt se změnil směr na tréninku a píchlo mě v tom znova a v tu chvíli už jsem viděl, že to nemá cenu. Já jsem nechtěl hlavně kvůli týmu, aby prostě čekali, jo, bude hrát, nebude hrát, aby se to nemotalo kolem mě, protože i prostě novináři pořád chodili, ptali se, jestli už budu nebo nebudu. Tak jsem zašel za trenérama a říkám, bylo to teda hrozný rozhodnutí, a říkám vlastně Vlčákovi, hele, já končím. Tak trošku na mě vykolil oči. Potom jsme zavolali vlastně Beďu Štěrbana, což je vlastně jednatel, jeden z lidí, který mě tam do té hlavy dotáhl. A oznámil jsem mu to taky. A až potom vlastně jsem přijel domů a oznámil jsem tu manželce, ale jinak to nikdo jiný teda nevěděl. To bylo takový překvapení pro celou rodinu. A ten tvůj odchod vlastně z Vítkovic do té hlavy byl taky takový zajímavý, protože ty v podstatě byl uvolněný hráč, jak jsem pochopil, ale zároveň Vítkovice za to by chtěli nějaký peníze a tam byla zajímavost, že se na tebe skládala fanouškovská základna vlastně v hlavě. No já si myslím, že to je jedna z věcí, která se prostě musí změnit v tom našem hokeji. Jo, to prostě není třeba jak ve fotbale, tady těch peněz tolik není a i když mě skončí smlouva, tak prostě ve fotbale, když někomu skončí smlouva, je volný hráč a jde si kam chce. Já si jakoby můžu jít taky kam chci, ale bohužel mám pořád v důchodcovském věku nějakou tabulkovou hodnotu, což bylo 300 000. A to je prostě pro spoustu klubů hrozně moc peněz a to ještě se nebavím o klukách, který třeba chcou měnit a chcou za ně třeba 1,5 milionu. Jo, to je prostě, to je špatně a mělo by se s tím něco udělat a hlavně já si myslím, že třeba po 35 by nemělo být už vůbec nic. Jo, dobře, tak za ty mladý kluky chápu. Ten oddíl nějakým způsobem vychovává, prostě do nich investuje, tak tam musí nějakou dobu odehrát a do nějaké doby, samozřejmě tomu rozumím, chci ty investice dostat zpátky, protože nikdo to zadarmo dělat nebude, ale zase prostě, když vlastně spousta kluků v mým věku nebo ještě mladších musela skončit, protože říkám, jako nikdo za ně nebyl ochotný dát těch 300 000 třeba, což je vlastně asi ta nejmenší částka. Takže byl vlastně na konci ten nejlevnější. Přesně tak, no, tak já jsem byl poruchový zboží a tak dopadlo. Záruku na mě nedali teda, to je škoda. Ale fanoušci se složili, to bylo zajímavé, to se málo kdy stane. No to byla jako další věc, která mi moc nepomohla, protože když jsem ještě viděl, říkám, kurňa, tak ty lidi ještě se do toho zapojili tímhle způsobem, tak to chtění prostě pro mě bylo ještě větší. Já jsem hrozně moc té hlavě chtěl pomoct. Bavil jsem se o tom třeba s Vlčákem, s Beďou, že říkali, hele, no to bylo ale super, že jsi tady byl, protože oni ty kluci, aspoň hlavně ty mladší, věděli, že opravdu nic není zadarmo, když viděli, že musí vidět, že i hráč, když je mu prostě 40, tak musí dřít a já si myslím, že musí ještě dřít víc než ty mladý, protože ta rychlost už ubývá. Myslím si, že fyzicky nebo silově jsem se cítil určitě líp třeba než 25. Nerozumím tomu, ale fyzičku pořád jako dobře, ale prostě rychlost ubývá, takže na tom člověk musí nějakým způsobem zapracovat a hlavně tu rychlost teda už musí nahradit taky hlavou, že? Protože už nemůže s nima závodit s těma mladýma pořád tam má zpátky, takže si musí taky počkat na nějakém svým místě a ví, že mu to tam přijde. Ale takže v hlavě 4 roky, no. Do 95. Říkám to dobře? No, myslím, že jo. A to jsi byl už normálně v extraligový hlavě, nebo se ještě v té době tak nějak... Ne, já jsem vlastně, to byla ta sezóna, kdy já jsem naskočil ty 2 zápasy, tak ta se dohrála, udělal se titul a já jsem hnedka potom od letní přípravy už nastoupil v hlavě. Jo, a už jsem byl v Dukle, ještě jsem dojížděl, protože já jsem ještě šel, myslím, že jsem byl na 18 měsíců na základní vojenské službě, takže jsem ještě dojížděl vlastně jako záklaďáka a vlastně už jsem měl náběh na lampasáka teda, protože bez toho to nešlo, ale v té době vlastně došlo k té změně v té společnosti a stal se ze mě občanský pracovník. Občanský pracovník na nějakou dobu a pak během asi dalších
3 měsíců už jsme se z nás vlastně stali jako taková zvláštní sorta hokejisti, oni nevěděli vůbec, kam nás mají zařadit, hlavně na finančáku a takovýhle věci, takže to bylo takový trošku složitější, ale nakonec se vlastně bylo jako OSVČ. Takže daně jste platit nemuseli v tom bordu? Ne, museli jsme platit všechno. Ale tak mi řekni, ty jsi byl v Jihlavě teda 4 roky, pak jsi odešel do Slávie. Tak mě by vůbec zajímalo jako laika, jak to vůbec jako funguje, když se řekne odešel do Slávie, co to jako znamená? To znamená, že přišel někdo ze Slávie do Jihlavy, tak Jihlavy chce do Učíka, my vám mu tady vysolíme, nebo naopak Učík řekl, já už Jihlavy nechci, já chci do Slávy. Tak, to byla ta varianta. No, jako kdyby ta Jihlava prostě šlapala, tak jak šlapala, tak bych tam hrál hrozně rád, ale tam najednou prostě nebyli kluci, ty kluci dobrý, co byli, tak vlastně končili nebo odešli do zahraničí zkusit prostě angažmá. A zůstal tam hrozně mladý, neskušený tým a my jsme prostě neměli výsledky a ty lidi, kteří jsou v Jihlavě zvyklí prostě na nějaký určitý stupeň výkonnosti a výsledků, tak najednou byli hrozně zklamaný a my jsme najednou hráli třeba pro 11-15 diváků a to bylo hrozně tristní, jako pro i kvůli atmosféře, to, jako co si budeme povídat, když přijde 4-5 tisíc, tak ten zápas vypadá úplně jinak, ten náboj, vůbec to nasazení. A nebylo to dobrý a hlavně v té době ještě tam byly takový ty mocenský zákulisní boje v Jihlavě, tam se pořád mezi sebou byly nějaký strkanice, kdo, jak a další věc, co byla, tak tam si každý myslel, že když ten kluk je z Jihlavy, že tam bude hrát skoro zadarmo. No. A přišel tam kluk z Brna, tomu prostě dali opravdu velký peníze a my jsme tam hráli jako za pár šupů pořád. A já jsem si do toho skočím, to jsou přesně ty věci, které nás zajímají. No, tak to já právě tak jako tady když se bavíme o hokejistech nebo fotbalistech, tak tady lítají miliony, že jo, tak nebudeme se ptát na toho Brňáka se zeptáme, tady se ptát nebudeme, že? Já už ani nevím, jak se jmenoval, No tak ale kolik měl peněz, vidíš? No v té době měl 2krát víc než já určitě. To bylo, v té době to bylo nějakých 15 000. Hrubýho, jak se říkal. Tak. Jo, tak to jde. To jde. To říkám, my jsme byli dobrovolníci v té době. Ale ne, dobře, ale prostě to říkám a já najednou jsem vlastně zjistil, že se dá hrát i za větší odměnu, protože já jsem byl jako mladý kluk, takže jsem vlastně šel vypomoct Třinci. Vlastně tenkrát tam přišel pan Haramčík, to bylo poprvé, co jsem ho poznal. A já jsem už v té době byl vlastně v národním týmu. A on říkal, hele, já mám do 21, takže vy byste klidně mohli hrát, chcete pomoct Třinci dostat se do extraligy. Já říkám, jako proč ne, protože my jsme v tu dobu měli hrát takový to s Duklou, jak teďka se hraje třeba, teď se hraje play-out nebo něco takového, ale to byla skupina, z které se stejně nedalo spadnout, nic, to je skupina prostě o ničem, to nemá ani cenu hrát, to nemá náboj, na to nechodí lidi, to je úplně zbytečný. Jo. No, takže jsem říkal, jo, tak to já si radši zahraju. Jo. No a když jsem zjistil, že se dá vydělat během 2 měsíců docela celý rok v Jihlavě, tak jsem o tom začal přemýšlet, říkal, no, by to nebylo špatný třeba si vydělat nějaké peníze. A vlastně tenkrát Třinec jsme postoupili, myslím, že jsme vyhráli, vlastně už, protože postupovali první 2 mužstva, tak my jsme vyhráli čtvrtfinále 3-0 na zápasy, semifinále 3-0 na zápasy. To člověka baví, když se vyhrává, ještě to dostává peníze. Takže jsme vlastně byli jenom v extralize s tím Třincem a oni hnedka okamžitě chtěli, abych tam vlastně zůstal. No, tak nám vlastně si tam Wikipedii lže teda, protože lže, že jo. Dobře, takže z Jihlavy jsi šel do Třince. Ne, já jsem nešel do Třince. Ale chtěl jsem. Jo, chtěl jsi do Třince. No, a já jsem právě si kousl a říkal jsem v Jihlavě, ale já už se nevrátím. Já prostě chci hrát jakoby v týmu, protože oni chtěli tenkrát vybudovat silný tým, tak železárny vlastně v té době asi byli bezední, takže říkali, že seženou hodně dobrých hráčů a že ten tým bude za něco stát a já jsem chtěl konečně si zkusit hrát, jaký to je prostě hrát někde nahoře v té lize a pokud možno vyhrát tu ligu, no ale čekal jsem, zůstal jsem tam asi měsíc, ale prostě žádný posily se pořád nehejbali, tak jsem řekl panu Haramčíkovi, se nezlobí, že tam teda hrát nebudu, protože opravdu chci, že nechci začít zase to, co v Jihlavě, abych hrál nějakou soutěž dole. No, tak hnedka se mi ozval Vsetín, tam jsem odjel na 14 dní za panem Zubíkem, jsme se domluvali, co, jak, tak jsme byli domluvení, no, ale oni museli sehnat vlastně souhlas Jihlavy, protože já jsem byl hráč Jihlavy a měl jsem ještě rok platnou smlouvu.
ale samozřejmě i hlava v té době byla na tom finančně, jak byla, tak byla ochotná přistoupit za nějakých podmínek na to, ale pořád se nějak nebyli schopni domluvit a najednou mi zavolal vlastně pan Herstu ze Slávie a říká, hele, máme pro tebe prostě, jsme domluvení s Jihlavou, máme pro tebe ty a ty podmínky a Láďu Růžičku jako spoluhráče, co na to říkáš, no, takže ten večer jsem hodil 10. To bylo rychlý rozhodnutí. To bylo rychlý rozhodnutí. Přijeli pro mě do auta, jeli jsme do Prahy. Hele, ty jsi hned v prvním roce ve Slávii teda byl v podstatě nejlepší střelec extraligy. Víš, kolik jsi dal gólů v tom roce? No, člověče, jako celkově? No, to vím. V tom roce, na celkově. Ale malá nápověda. Celkově, no, není to 40. Není to 40, tak 38. No to si zase přidal trochu. 37. A mimochodem, když jsme u těch gólů, to ještě taková zajímavost, a to málo kdo ví. Víš, kolikátý ty jsi v historii české extraligy vlastně v rámci bodování deníku Sport jako střelec podle počtu střelených gólů? A mimochodem zkus počítat, jestli ti může někdo v dalších asi 20 letech dohnat. Tak to ti rovnou řeknu, že ne teda. Ale to lžeš. Protože aktivní hráč za tebou je asi o dalších 100 gólů teda v tuhle chvíli, který ještě hraje, ale ve věku, kdy ale dobrý 2 sezóny já mám mě. No to 100 gólů asi ne, člověče. Tak už na kolikátém si píš ty? Tak, 11. Lepší, člověče. Lepší, jo. 11 je hezký číslo, to by se mi líbilo. To by se ti líbilo, ale jsi 7. 7. Jsi 7 a v podstatě z mladších hráčů, nebo z mladších, no, je před tebou vlastně jenom Láďa Růžička právě, když to jmenoval teda. Ten mě mrzí, no. Ale jenom asi o 30 gólů teda, takže furt jakoby, kdyby si... Dal si ve 400 zápasech méně, si myslím. Tak to je možný. Takže to si myslím, že je teda pěkný úspěch. Já nevím, jakým způsobem jakoby, oni to bodování počítají. Každopádně 457 gólů, tuším, správně to bylo. Mm-hmm. To je nároďáky extraliga asi, že? To je nároďáky extraliga, no spočítají dohromady. Mimochodem za nároďák víš, kolik si dal gólů? To bych si měl pamatovat. 55? File? 57. Já to taky nevím. 57. A děkuji. Ukážu čas na všem. A tak budu mu to vyrostlit. Už asi žádný nepřidám. No tak spolupráce s Láďou Růžičkou, to nás asi zajímá, protože ten furt jakoby aktivně plní média teda. Takže vzhledem k tomu, že jsi byl nejlepší střelec v tom roce, tak to zřejmě asi fungovalo. Jo, tak Láďík je prostě své ráz takový trošku. Budu mít víc dotazů k tomu, no, takže já si nemůžu stěžovat. Ještě vlastně tenkrát tam byl další výborný hráč, Miloš Hořava, který nahrál v obraně a musím říct, že s takovýma klukama hrát třeba přesilovky, tak to je radost. Jo. A to bylo ještě v době, kdy se hrál a kdy se vlastně dalo hrát na 3 lajně. A třetí s vámi byl Ivo Prodor. No. Jo. Ten byl hodně rychlej dozadu, potřebovali jsme to. My jsme se moc nevraceli z Láďem. A tak já myslím, že ty o to bys taky říkal, jsi štírek takový rychlej, ne? Ale já, víš, co je zajímavý, já jsem vždycky dopředu jenom jezdil rychle. Já to měl zpátky hrozně do kopce. Jako jsme se zpátky nechtěli, to bylo jako samozřejmě, když jsem musel, tak jsem se kousel, ale jinak prostě jsem se tam moc nemotal. Já v tom bránění moc neuměl a musím teda se přiznat, že teď konečně jsem měl vlastně ve Vítkovicích trenéra prvního, který to po mě ani nechtěl. Normálně můj Mír Trlčík, já jsem se párkrát, jako, protože už jsem byl tak starší, tak už mi jako záleželo hodně na tom, aby jsme uhráli nějaký výsledky, tak jsem se vracel jakoby poctivě a mi on za mnou přišel a říká, ty Učo, víš co, nechám radši dědu 3-2, protože když se vrátíš 3-3, tak oni stejně nevědí, jestli se budeš držet nebo ne, ty věci. A oni pak si myslí, že ho budeš mít takhle, když budeš dělat 3-2, tak už to budou řešit jinak, protože ty pak stejně odjdeš někam jinam. Tak už jsem ho poslouchal, ale už jsem se tam vůbec nehrnul. Takže v obránce si nebyl nikdy dobrý? Ne, to mi nešlo. A tak ale vracel jsi se. Hele, já jenom 96. a to asi byl první takový velký úspěch tvůj. Nebo vás, hlavně teda nás taky v podstatě, a to bylo mistrovství světa. Tak to by mě taky zajímalo, jak se k tomu člověk dostane, to tě osloví ten reprezentace, řekne, pojď to s náma zkusit, máte nějaký přípravný kempy, nebo rovnou se byl jako nejlepší střelec extraligy jako v takové formě, že se automaticky prostě byl v základní sestavě. Jak to funguje? Ne, to vlastně je vlastně jak teď, to jsou vlastně takový ty turnaje, teď tomu říkal to Eurohockey Tour, my jsme vlastně objížděli předtím už taky, já už jsem tam vlastně byl ten rok předtím, mě vzal pan Bukač do nároďáku. Pak vlastně na základě toho, že jsme hráli za ten Třinec, tak vlastně já jsem tam byl Roman Kaděra, ještě myslím jeden kluk
tak nám řekl, že nás prostě nevezme na mistrovství světa, že to nebylo fér pomáhat jakoby extraligoví hráči, Třinci o postup. Pravidla to umožňovaly, proč ne, jo, ale říkám, to mistrovství světa v 95. Vlastně uniklo na základě tohohle a vlastně hned od letní přípravy před další sezónou už jsme jeli na další vlastně tady ty kempy takový, nebo přípravní, tak to byl vždycky týdenní blok, kde se trénovalo a tam v té době se hrál první turnaj, to bylo ještě taká ta Pragobanka nebo něco takového ve Zlíně, jak se hrál ten vlastně ta česká hokejová, česká vlastně soutěž, takže tam jsme takhle byli pohromadě, pak bylo Rusko, tam byli všichni nemocní předtím, to bylo zraněných hráčů. Když se do Ruska, tam nikdo nechtěl jet, prostě to bylo v době, kdy nám jsme byli v hotelu, kde chodili kočky po restauraci a nebylo co jíst, ale fakt byl hlad jako na tom, že jsme si vozili salámy normálně, aby jsme se najedli chleba, protože oni nás jako chtěli pohostit, oni to mysleli dobře, ale to nebylo jedný takový jejich, to bylo maso plný másla, tak jako to by se dal před zápasem, že jo, takovýhle věci, ne. No, a pak vlastně další bylo Švédsko, Finsko a tam už se to nějak jakoby zužovalo k tomu mistrovství světa. No, dobře, takže mistrovství světa v 96. se vyhrálo teda nakonec. Ty jsi vynechal světový pohár na podzim potom, což udělal si zjevně dobře teda, protože to byl ten náš takový velký propadák tenkrát, když se i Němci nám naložili 7-1. Tak já bych tam klidně jel, ne, že bych ho chtěl vynechat, ale tam tenkrát vlastně brali hráče z NHL, že jo, takže tam byla velká konkurence a byla to škoda, no, protože to byla taková studená sprcha po tom mistrovství světa, kdy vlastně o toho bylo velké očekávání a nevyšlo to, ale tak stane se to. 97 Helsinki, to jste byl třetí. Jo, tam nás zmlátili v Kanaděni vlastně. Já jsem vlastně nehrál tu dobu. mě už trefili do kolena, takže já už jsem byl v kabině, tu dobu díval jsem se na to v televizi. A tam vlastně to semifinále bylo hodně zvláštní a ještě potom další věc byla, že nám vlastně vyřadili některé kluky, vlastně, který se vůbec nechtěli prát, ale tak se rozhodli, no ale nakonec třetí místo se vybojovalo a to už jsem teda sledoval jenom z hlediště. No. K těm rvačkám to možná se zastavím taky, protože tady vždycky taky bavíme, jestli je to takový štengrování pro diváky, no, protože někdy to vypadá krvelačně, tak já myslím, že takhle to asi úplně taky není, ale kde je taková ta jako pravda pocitová tvoje na tom ledě v tu chvíli, jestli je to fakt tak, hele pojď, tak já ti taky plesknu, ať se všichni pobavíme, jsem teda naštvaný, tak ti možná vrazím víc, anebo je to fakt takový, hele, ty já tě nejradši zapiju prostě. No já měl tu druhou variantu, teda vždycky jsem vždycky ale hlavně já třeba úplně obdivuju ty fotbalisty, jak oni prostě nemůžou nic udělat. Ten hráč je okopává, směje si jim, plive na ně a ono nemůže ani trefit, jako víš, já bych to asi nedal, to nevydejchat, takže tam je takový to, já jsem to třeba nedělal, tak samozřejmě, když k tomu došlo, tak toho člověk šel, ale spousta takých hráčů v lize hlavně to je, že tě sekne zezadu přes dejtka, a se jako otočí, že nic, on tě píchnou a dělají jako, že na rozhodčího, jako, že vůbec nevědí. Já teda jsem to nedělal nikdy, že bych nikomu vyhrožoval prostě, jo? Protože jak už začneš vyhrožovat, tak on si tě bude hlídat, už si dává pozor. Tak jsem ho třeba nechal vždycky tak 1-2 vydejchat, takže si myslel, že už je to dobrý, no a pak jsem se snažil někde najít. Nezapomínal jsem tohle. No a potom, to zase teda teď přeskočím, ale o hodně let dopředu, pak se byl proslovit tu svou hlavičkou taky jednou. To není tak dávno. A kdyby to aspoň byla. Ale to bylo prostě, já nevím. Myslím, že možná spoustu lidí ani neví, ty jsi byl vlastně vyloučený teda do konce zápasu. No, vlastně to bylo finále extraligy proti Třinci a zrovna ten Květon, to je jeden z těch hráčů, co pořád štěkají a posekávají. Řeknou, tak pojď, jak se na ně otočím, tak dělá, že o tom neví. Jo. No a tam už mi teda prdla elektronka, protože mě zase tam něco zezadu seknul nebo píchnul mě do lejtka, já už jsem se otočil a věděl jsem, že mu nic nesmí udělat. A hlavně jsem věděl, že mu fakt jako nesmí praštit tu hlavu. Já jsem vlastně, my jsme vzali plexisko na plexisko, takže opravdu, jako kdyby třeba neměl plexisko, to ještě chápu. A jen jsem takhle jako do něj strčil trošku. To nebylo jako, že bych zaklonil se a praštil ho hlavu. No a takže vlastně na tomhle základě dobře dostal jsem nějaký trest. Říkám, dobrý, budu hrát další třetinu a tam vůbec jako nebylo řečeno, že dostanu tenhle trest. My jsme se vrátili na led po třetině, já si jdu sednout a přijde za mnou rozhodčí a říká, ne, zpátky. Jo, zpátky a do kabiny. A říkám, jako co? On máš 5 plus do konce, udělat hlavou. A říkám, to jste nevěděli hned?
Bylo to taky hrozně zvláštní rozhodnutí, ale mimo záznam musím říct, že nakonec tu hlavičku opravdu dostal ten Květoň. Bylo to teda na Stodolní. Ten samý den dostal na ty Stodolní teda. Večer, no. No, hlavičku, no. Já říkám, tak ať si máš proč příště vymýšlet, když je to tak hrozně bolelo, tak tekla mu chvilku krev, ale 2 tampony a bylo to dobrý. Ale mimochodem, když jste takhle na těch mistrovství, vás tam 20-30 chlapů v nejlepších letech v podstatě, že jo? Jakým způsobem tam funguje parta? Je to takový to, že sedíte vážně, večer rozebíráte zápasy, nebo jdete spíš na pivo, nebo... Je to hrozně individuální. Jako já si myslím, že prostě to mistrovství je hodně specifický. To je vlastně období 14 dnů, kdy se vlastně člověk snaží už předtím vyladit tu optimální formu do toho krátkého časového období. A i tak prostě třeba se stane, že někomu to jde líp na začátku, někomu to jde líp uprostřed, někomu na konci. A tam právě je o tom, aby to šlo aspoň někomu během těch 14 dnů, jo, aby to vždycky někdo otáhl. Samozřejmě se může stát, že to nejde vůbec nikomu a pak se člověk vrátí bez medaile a lidi jsou naštvaný, ale říkám, je to prostě načasování té formy, hlavně základ je výborný golman. A pak to každý podřizuje tomu, co mu vyhovuje. Někdo potřebuje si dát po zápase, než jde spát, třeba 2 pivka, někdo 3, podle toho, jestli se hraje druhý den nebo nehraje. Někdo si dá radši prášek na spaní, někdo se jde projít. Tam se to opravdu jakoby podřizuje tomu nejlepšímu vědomí a svědomí, aby se udělal co nejlepší výsledek. No a ty? Já jsem se radši chodil projít. Já jsem ty piva moc nemusel. V té době se ty nealkoholicky ještě pít nedali nějak. Takže radši procházka a takový to přemýšlení, hlavně se musí člověk hodně soustředit. Potom bylo Finsko, Helsinki. Tak na to jsou vzpomínky, jaký to jste byli 3. No. Já totiž vždycky nevím, když takhle sedím v hospodě, si vám říkat, když tady teda sedíš, protože normálně říkáme, byli jsme 3, že jo? Když tady teda tak sedíš 3, tak nevím, jak si k tomu postavit, jestli jste teda byli 3. Byli jsme 3. No, protože když jste třeba 5, tak vy jste 5, že jo? Jinak jsme první, že jo? Ale já to mám to samý, ale... A tak tady můžeš hlavně mluvit upřímně, tady se to stejně, jak seš v hospodě, druhý den si to stejně nebude nikdo pamatovat. To doufám, ale... Takže jsme byli 3. Dobře, tak já nakonec mám helmu, tak aspoň vy 2 jsme byli 3. Bylo to milý, že jo? Fajn. Aspoň nedají bylo. Jaký malý pivo, jako na vztahy manšaftu, trenér? Říkám, já teda jsem nikdy nezažil, že by tam byl někdo problémový. Já si myslím, že i ty trenéři, prostě, ono to je hrozný umění sestavit ten tým tak, aby šlapal. A myslím si, že třeba je i třeba volný některý hráč, který by byl i lepší, než třeba ti, co tam jsou, ale už by třeba nezapadal do té koncepce, nebo není až tak dobrý do té partie a ono radši vzít toho kluka, který dělá pohodu a nebude nafouknutý, že nebude hrát, nebo prostě, že nemá takový prostor na lidi, protože opravdu tam není čas na to, jako dívat se, hele, ten hraje víc. Každý ví, že ten trenér nebo ten tým chce udělat co nejlepší výsledek, tak se tomu musíme podřídit. Někdo to zvládá líp, někdo hůř. Potom jsem odešel do Třince v 98. No. A takže zase ten Třinec, který tě teda doprovází od začátku, to měl důvod jaký? To tě zase, se budu ptát úplně přímě, ty jsi chtěl do Třince, nebo tě nechtěli ve Slávii, nebo jsi dostal lepší peníze v Třinci? Nebo jaký to bylo? Ne, bylo to tak, že to byl vlastně rok, kdy se mělo jít do Nagána. A my jsme v té době se plácali se Slávkou, prostě nám to nešlo, nebylo to dobrý. Já jsem se i chytl tenkrát s Láďou, trošku s Růžou, protože jako on by si vezme do hlavy, že pojede na Gána, tak jako to by normálně, jsem říkal, to by čert na koze jezdil, jako tam prostě, ale to je zase jakoby výjimečnost toho hráče, že on to dokáže. Ale on byl úplně jak blázen, jo. Vlastně říkám, mě to vadilo třeba, my jsme prohráli zápas, Láďa 1+1, bylo to dobrý, pak se vyhrálo, třeba neměl bod a bylo zlé v kabině, jo. A já jsem to prostě nedokázal vydýchat, tak jsem mu něco řekl. To je další z družových vlastností, že němu se nesmí moc říkat věci. Ale jako říkám, patří to k němu, já to respektuju. Takže jsme se trošku kousli a nebylo to takový prostě, tak jak jsem to představoval. No a vlastně ozval se mi Třinec, který tou dobou byl na druhém místě tabulky. Hrál špici a říkali, hele, pojď, potřebovali bychom tě. Říkám, no já jsem tady ještě mám smlouvu na 2 roky a měl jsem tenkrát možnost, byla tam klauzule, že můžu odejít, ale museli se zaplatit docela velký peníze, už si nepamatuju.
15 rubí, jo. Co? Ne, peníze tomu klubu. Tak, asi nějak, no. Tak to bylo přibližně. Tak jsem říkal, že prostě asi, to asi nebude schůdný, no a nakonec se to nějak udělalo a já jsem do toho Třince šel, ale musím, jakoby, když to člověk tak zmíní, jako, nebo tak se o tom přemýšlí postupem času, tak to byla asi největší chyba během jeho kariéry, no. Ten Třinec, no, protože říkám, tam jsem poprvé zažil to, že jsem jakoby, že to byla zvláštní parta lidí. Jako spíš stavy byly špatný. Tak, jako mi to tam vůbec nesedlo, tam prostě ty kluci byli ze všech koutů republiky natahaný, bylo tam asi 5 kluků ze Slovenska, jako s tím jsem zrovna třeba vycházel celkem slušně, ale tam opravdu, tam se každý koukal na sebe a to najednou já jsem nebyl zvyklý na této. No nicméně v 99. v době, kdy jsem byl Třinci, ty si střih zlatou ještě teda v Leandru taky. No, tam jsem byl překvapený, že jako mě se teda už taková ta aklimatizační doba, kdy se rozhodlo o Nagánu, tak to prostě pro mě byla hrozně těžká doba, protože jsem najednou myslel jsem, že jdu do týmu, který chce jakoby něco dokázat, vyhrát extraligu a tam jsem trošku narazil na tvrdou realitu, že tam opravdu byly takový ty 3-4 party nebo spíš 3 party kolem určitých typů hráčů a ty spolu moc nekomunikovali a byl jsem takový z toho hodně rozhozený. Ještě jsem vlastně trval, než jsem tam dostal rodinu do toho Třince, jo, takže tam nebylo nic moc, přišel jsem vlastně o Nagano. To bylo taky další věc na vydechání, ale nakonec ta další sezóna už jsem to hodil za hlavu a snažil jsem se hlavně hrát co nejlíp a už se ty výkony zvedly, takže jsem se zase dostal na mistrovství světa. Já nebojte tě, že si sundám helmu, na mě hrozně tlačí. Já si to nedivím, když je někdo nasazen, jo. No vše, já jsem nasil mladší, no. No nicméně, zase se vrátil do Slavie, teda po Třinci. No. To bylo v roce 2000 zhruba. Tak. A Kůžovi zpátky. No, takže to už ale jako trenérovi, to už teda nebylo. Takže jste si to vyříkali. Jo, já jsem neměl žádný problém s ním potom. My jsme si o tom jakoby řekli svoje, já jsem vlastně, to byl nějaký ten 97. tak mě vlastně pozval, on končil kariéru Lužák, tak jsem hrál za ten jeho tým vlastně spolu a musím říct, že to bylo úžasné. My jsme hráli spolu asi 2/3, protože každý s ním chtěl hrát, s tím spoluhráči nebo něco, tak on to tak jakoby prostřídal a zase to fungovalo úplně poslepu a to tenkrát ještě mi vlastně pan Hlinka byl trenér, myslím, užila výběru a říkám mi, Učo, ty vole, ty jsi idiot, že si odešel. Mohlo to být všechno jinak, no, ale tak člověk už to nevezme zpátky. No a teď mi řekni Růžička jako trenér ve Slavii v té době. Tak Láďa vlastně začínal, ale já jsem říkal, že je zvláštní, že třeba hráč, který vyznává nějaký určitý styl hokeje, nebo něco, tak najednou začne dělat trenéra a otočí se rovnou o 180 stupňů. On, který prostě říkám, když přijel červenou čáru a byl u nás na modrý, jako v obraní třetině, tak jsme se všichni divili, co tam dělá. Tak najednou prostě obrana, všechno z obrany, co největší kluky do beku a řezat. Jo, takže jsem v tom byl takový trošku vykulený. A když to ještě o tom Růžově, tak my jsme hráli v Brně a hráli jsme oslabení, 4-5. A teď já tam takhle lítám po té třetině a říkám, tyhle, nám tady snad někdo chybí, to není možné, já jsem nějak málo. A Růža stojí doma o nich na červený a mává na nás okéku, ať mu to vyhodíme. My tam normálně jednou lehali do střelu a ještě jsem přišel na střídačku. A on normálně přijde těm beku a říká, ty vy třeba si jste mě tam neviděli. A tam bych mával, takovou dobu jsem tam úplně sám. Takže to byl Ládík, no. A ne, no prostě, ale jako musím říct, že on mě tam chtěl do té Slávky a on zase, když si někoho vybere, tak dostává opravdu plnou důvěru a to si myslím, že je jeho jedna z velkých deviz, protože on když někomu věří, tak mu věří, i když mu to třeba nejde. A každý hráč, který třeba jako je nějak trošku schopný a ten trenér podrží, tak prostě najednou se mu, si myslím, odděčí vždycky jako potom dobrý výkon. Nepřijde to třeba hned, ale to některý trenéři prostě neumějí. Oni, když to nejde v prvních 3 zápasech, tak najednou už to prostě není ono, ale on je schopný vydržet třeba 10 zápasů. Ale potom si vynechal mistrovství světa v Rusku v roce 2000. Aha, zraněný jsem byl. To jsi měl koleno špatný? Ne, to jsem si šel zaběhat, protože jsme nějak vypadli s Třincem Brdu a uklouzl jsem v lese a tak jsem si vozil v kotníku.
Tak má hraje hokej a nakonec upadne. No, nemůžu běhat, já jdu do lesa, ještě. No tak já jsem se chtěl zeptat, co rozhodlo o tom, že jsi nebyl nominovaný, tak to asi další otázka, je teda tím pádem pasy samozřejmě. No nicméně hned dalším roce bylo Německo, tak tam už se byl zase. Jo, to bylo v té sezóně, když jsem se vrátil do té Slávky. No. A tam ty vzpomínky, že to byl ten hat-trick zlatý, v podstatě tím se ukončoval, že jo? Tak tam už, říkám, tam jsme už asi úplně v jiný pozici, než když jsme třeba jeli v tom 96. na zdárci do té Vídně, protože to jsme vlastně 10 let se neudělal žádný výsledek pořádný. Tady už se od nás čekalo trošku víc, ale nám to mistrovství sedlo a vyhrávali jsme zápasy. No a vlastně zase nakonec se rozhodlo o tom prodloužení, takový ten zlatý gól se dal David Moravec a byla to úžasná doba. To určitě, já myslím, že i pro nás jako pro diváky teda. No nicméně potom ti přišla nabídka teda se na to si zmiňoval i v tom medailonku, tak to zase by mě teda zajímalo spíš jako lajka, jak to vlastně vůbec funguje, protože si člověk přečte něco o tomhle vlastně jako neznám vůbec ty pochody. Tak slovo draft ti něco si říká, ne? Slovo draft ti něco říká, no, ale to takže vlastně na základě nějakého scoutingu vlastně mají lidi, ty kluby NHL, kteří i v Čechách jezdí různě po různých turnajích, samozřejmě nejvíc se to týká těch juniorských výběrů, těch 20 let, tam sedí ty lidi, kteří v tom hledišti při trénincích sledují prostě ty hráče a typují si pro ten daný tým, jakýho potřebují hráče, který jim zapadá do konceptu, jestli prostě někdo potřebuje bouráče, někdo potřebuje si technický hráče, někdo střelce. No, takže vlastně na základě tohohle jsem najednou dostal nabídku, vlastně mě draftovali. Ono je úplně jedno, jestli samozřejmě mi prestiží být draftovaný třeba v prvním kole. Jo. To prostě to bylo tady ty mladý kluky, který mají být potom tahoní těch mužstev v budoucnosti. Někdy se to povede, někdy se to nepovede. Ale prostě mě draftovali, já nevím kolikátým kole, ale hnedka vlastně přišli s nabídkou, abych tam šel hrát. To bylo kam? Montreal Canadiens. To tě tenkrát už teda ukecal, aby si zůstal? No, já jsem vlastně potom mistrovství světa jsme odjeli s rodinou na dovolenou. Bohužel jsem si vzal mobilní telefon, takže jsem byl hnedka v dosahu a najednou prostě já jsem to vůbec netušil, že mám být draftovaný. To vlastně najednou se to dozvěděl nějak Slávka, tak mi volají a hele, co tohle, jestli něco vím, a říkám, ne, ať je asi nějaký nesmysl. No, a za 2 hodiny mi volá agent, říká, hele, on to vypadá, že tě asi vezme v Montreal. A říkám, no to dobrý, no a uvidíme ještě, ono jako může vzít, ale pak taky záleží, co nabídne za podmínky, že jo. Já jsem měl jasně daný, že chci jednocestnou smlouvu, že prostě nebudu někde na farmě jako v 31 letech a oni na to přistoupili. Jo? Dali mi nějakou určitou sumu, no a tak já jsem prostě říkal, hele, já musím s tou Slávkou nějak, oni mě se volali, tak už já říkám, no já jsem domluvený s nima, no a Růža prostě řekl, že by moc stáli o to Slávě celá, aby tam zůstal kvůli tomu, že vlastně mi tenkrát, jak jsem tam přišel, tak Slávě byla mimo playoff, nám se povedlo vlastně společnýma silama se dostat do playoff, vyřadili jsme ještě z Nojmo, který byl druhý v té době v té základní části, dostali jsme se vlastně do semifinále a tam jsme teda padli se Setínem, ale bylo to těsný. No a takže prostě sponzoři, že si dávají jako za podmínku, že tam zůstanu. Já jsem tam v té době měl podepsanou, myslím, 4letou smlouvu ve Slávii, ale tam je to, ale že prostě když odchází do NHL, tak v té době prostě oni by neměli vůbec žádnou šanci mě udržet. No ale já jsem si zase říkal, dal jsem si to tak jako my, tak jsem se nějak srovnal, že mě vytáhl z toho Třince, kde já jsem opravdu byl nešťastný. Říkám si, třeba by na to mistrovství se to vůbec nejel, kdybych hrál dál toho Třinci. Jo, tak jsem to vzal tak jako nějak z tohohle hlediska, tak já říkám tomu agentovi, tak víš co, řekni, že je to málo ty peníze, že chci, a řekl jsem třeba 40% víc. A byl jsem takový v klidu, říkám, tak je to dobrý. A na to nepřistoupí, mi volá druhý den a říká, tak máš to. No, tak to jsem teda zalapal po dechu a říkám, hele, ale já tam fakt nemůžu jít. Prostě já jsem to slíbil tomu Dužovi, že zůstanu. Tak on říkal, no ale ti jasný, že jestli tohle nevezmeš, tak si jednou pro vždycky zabouchneš dveře do těch NHL, protože když ty si řekl nějaký podmínky, oni ti na to přistoupili a ty to nevezmeš, tak je konec. No a říkám, hele, tak počkej, já si dám hodinu na rozmýšlenou. No ale říkám, prostě bylo to těžký rozhodování, ono hodina uteče jak voda, za hodinu telefon a říkám, ne, nejdu. No. Tím skončila Anna Bláze moje NHL. Namrzí tě to dneska?
tak mrzí. No, když mě pak za rok a půl měnili, tak jsem si říkal, tak oni to asi nebrali takhle jak já, ale to je prostě život. To je život. Já jsem to tenkrát cítil tak, jako, že to je správný. A prostě i jak jsem tenkrát odešel z té Slávie jsem odešel toho Třince jakoby kvůli sobě, abych se dostal do Nagána, tak jsem jakoby cítil nějakou svoji takovou morální povinnost jim to nějakým způsobem vrátit. No a stalo se, s tím neudělal. No ale ve Slávce se byl teda pak v podstatě už uvodem rok a půl a šel si do Sparty. No. A opět teda přestup iniciovaný jak? To byla výměna teda? To byla výměna, já jsem šel prvně do Plzně, mě vyměnili. Vlastně za Radka Dudu. A já jsem hrál v Plzni. Tam byl Ríša Farda, vlastně pod kterým jsem hrál ve Slávii, takže já jsem říkal, jo, dobře, tak Ríša Farda dobrý, ale oni ho asi za 4 kola vyměnili a já už jsem tam prostě pak být nechtěl, protože já jsem musel denně jezdit vlastně jako něco jiného, když si člověk ten klub vybere, když si tam třeba vezme rodinu, ale prostě já jsem byl celý den pryč, kolikrát třeba 2-3 dny pryč od rodiny a já jsem tohleto nechtěl. A my jsme se ani nedostali do playoff a přišla vlastně nabídka ze Sparty dohrát sezónu tam, tak zvažoval jsem to taky, protože co si budeme povídat, Sparta Slávie nejsou úplně kamarádi. Ale zase říkal, hele, ta Slávie mě dala pryč, tak teďka už asi není čas jako brát nějaký ohledy, tak jsem se vrátil do Prahy. No. A ty jsi vůbec těch klubů vyměnil celkem dost, takže zase nebudeš typický klubař. Tak úplně ne, asi. Možná taky hlava. Ale ono říkám, někdy člověk potřebuje změnu a někdy potřebuje klub změnu, takže on se tak střídalo. No, když jsme tady seděli předtím, tak si vyprávěl ten zážitek s tím pádem na té motorce, to jsme asi vnímali tenkrát v médiích všichni. Vujčík boural, Vujčík je skoro mrtvý, že jo, tak Plesku to běželo. A tak já už jsem měl takovou malou generálku v 99. Kdy vlastně jsem měl první bouračku na motorce, o tom se naštěstí moc nevědělo, protože jsem tam nikdy u toho nebyl. A to jsem taky přistál v lese, já mám ty výlety do lesa. Tam jsem vlastně do zatáčky a tam nějak auto usypal asi trošku písek, takže jsem to položil takový to klasický a výlet do lesa, to jsem si sebral motorku sám, dobrý, byl jsem nějaký podřený trošku. Tak jsem ji dal pryč, říkám, asi to neumím tak, jak si představuju, no ale nedalo mi to, no. Já jsem si ji koupil znovu v roce 2003 a já teda musím říct, že mám asi nějaký snížený půl sebezáchovy, protože já prostě jsem chtěl jezdit jak Rossi, ale neuměl jsem to. Takže... A on ten okruh a silnice jsou taky trošku něco jiného. No, takže jsem si jel... Já jsem teda tou dobu byl pracovní neschopnosti ve Spartě, protože mě vlastně v přípravě nastřelili kotník a já jsem měl zlomený kotník. Teda, no. No tak jsem dojížděl prvně přes Prahu na skútru, jsem měl skúter přes Prahu na ježdění, jsem jezdil vlastně na rehabilitaci a už to, ale vypadalo to dobře, říkal, hele, tak ještě týden a bude to dobrý. No a vlastně Sparta měla hrát už zápas první. A já říkám, no ještě půjdem na víkend do Jihlavy, je hezky, tak vytáhnu motorku, naposled se projedu. A bylo to fakt naposled, pak už jsem to nikdy nejezdil. No a já jsem se projet, ale já jsem říkám, jsou určitý motorkářský pravidla. Já jsem vlastně de facto porušil všechny, jel jsem rychle na trati, kde to neznám, jel jsem sám hlavně. A já jsem to rozjel trošku, asi na 70. Nebo 90 se může posunout, takže na 90. Měl jsem takový to kouřový plexisklo a jel jsem ze slunce do lesa, do tmy a zjistil jsem, že nevidím. Tak jsem jako už začal tak jako nějak brzdit podvědomě a najednou zatáčka úplně jako silnice 3. 4. třídy, tam ty zatáčky nejsou moc široký a utažená úplně doprava. Tak jsem fakt, jako jsem brzdil, co to šlo, ta motorka se kroutila, položil jsem ji na vok a říkám, ať tam nic nejede, ale pán ve favoritu mě neposlech. A jel tam, no. Tak jsem si říkal, dát to pod něj špatně, tak jsem to dal přímo na něj, no a motorka zůstala, jako pod něj jsem vlastně, ta se rotovala ještě asi dalších 50 metrů, to tam pak jsem viděl, jenom jak jsem se probral v lese, je tam rozbitá všude, no a já jsem trefil to auto a převíc jsem ho, no a cítil jsem takový zabrnění a přemýšlím, jak je možný, že jsem si šel lehnout po obědě a cítím les. No já jsem spal teda, jo, ale ne úplně doma, že jo. No a vlastně já jsem si se urval to plexisklo, měl jsem nahrnutý to jehličí takhle vlastně tady tak. Tak ne, říkám, no já si nespím, já jsem se šel projet, no to už jsem si říkal, to není dobrý. Tak jsem se začal pak nějak zvedat, teda už sanetka byla na cestě, protože jsem chvilku spal na tom lese. No tak jsem se jako to začal stavět na ty nohy, teď jsem cítil, říkám, tyjo, kotník je špatný, kolena špatný.
No ale jako nejhorší stavu jsem měl něco úplně jiného, protože si budete představit, když máte tu nádrž před sebou a narazíte do auta, ne? Takže se to jako, ten pohyb pokračuje tý nádrže sem, takhle někam asi a dole. Takže to bylo úplně nejhorším stavu. To bylo ty vole, no. To opravdu, to hrálo všema barama, ale jako nakonec jako na to, že to byl prostě čelňák na motorce, tak si myslím, že jsem z toho vyvázal, měl jsem myslím natržený vazy v koleni, zlomenou ruku na vikulárku jsem měl, to byla nejhorší, to bylo 11 týdnů sádra vlastně. No a pak ten zbytek, no jinak to celkem šlo. 3 měsíce bez gáže si říkal? No, to bylo... A ty se nabít sám, nebo to ti se brali? Tak jako, oni nebyli úplně rádi, že jo, když zjistili, že ležím na intenzivní péči, ale jako nakonec, to vlastně tenkrát trénoval zrovna pan Hramčík, takže to bylo trošku sežrat, ale jako tak zase na druhou stranu, oni samozřejmě dělali nějaký bubu, tak věděli, že nějaký pravomoce mají, ale jak jsme se o tom bavili, mě řekl agent, hele, když řekneš, že jsi jel z bodu A do bodu B, nemají prostě šanci, ty jsi někam jel, hotovo, nemáš zakázáno, stane se to, no ale jako říkám, cítil jsem, že to byla prostě moje chyba, tak jsem jako sám nabídl, že po tu dobu se budu dávat dokupy, takže nebudu brát výplatu a tak to dopadlo. No. A za ten život to stálo, si myslím, co by za to dalo jiný. To asi určitě. Mimochodem k tomu charakteru toho zranění, které jak jsi říkal, tak my jsme furt mysleli, že byla naštvaná Sparta, tak vlastně nejvíc byla naštvaná se manželka, nakonec. No já si nemyslím, no, protože když jsem viděl, vlastně to bylo tak, že jsem jí volal z té sanitky teda, telefon jsem měl u sebe, tak jsem jí zavolal a říká mi, ty hele, já jsem se asi vyboural, jak asi? No tak určitě, no a co dobrý? No jdu sanitkou do nemocnice, no a tak vlastně, tak ještě musím teda říct, že jsem mi něco provedl takového, co jsem se teda styděl. Protože a pak já jsem si teda klíbil ještě v té sanice, já jsem vlastně ještě jakoby usnul zase na chvíli, jak jsem byl z toho nárazu, byl docela velký, protože jsem zapomněl říct, mě praskla i helma úplně, jo. No, takže jsem normálně se otevřel ty dveře sanitky a teď vidím, jak ona tam stojí. Já jsem dělal, že ji nepoznával. A já jsem tak jako na ní koukal, ona Vicky. A já jako takhle pořád, takhle jako jsem... Ježišimaria, úplně to, já říkám, tak je dobrý v klidu, tak mi to málem praštila. Ale zase jsem to trošku odlehčil, protože jinak by mi nadávala, že jo. Že jsem se vyboural, no, takže ale pak jako bylo vidět, jako měl jsem nějaký ty vyšetření, máš vlastně tu hlavu, ti vyšetření otřes mozku, což bylo první potvrzení, že ho mám. A takže potom vlastně to docela dobrý to bylo. Nakonec to, já si myslím, že na to, že jsem dal čelňák za autem, to nedopadlo nakonec. No a celkově angažmá ve Spartě hodnotíš, jak teda kromě toho, že jsi nějaký čas nehrál? No tak byla to zajímavá zkušenost, hodně zajímavá. Já zase jsem tam, díky tomu zranění jsem tam potkal toho čínského doktora, který vlastně si pak rozjel to angažmá, takhle, on si vlastně tam vybudoval ordinace vlastně na stadionu Sparty a musím teda říct, že čínská medicína hodně dobře, no, že mě vlastně sundali po 11 týdnech sádru z ruky a já jsem za 5 dní hrál extraligový zápas, jakože jehličky mi dávali, takový samozřejmě jsem nějakou dlahu ještě v ruce, ale myslím si, že jako nebej toho člověka, tak bych zdaleka takhle rychle nehrál. Takže jinak bylo to hodně cenná zkušenost, ta Sparta, protože málo na který tým je takový tlak a málo který tým tolik ostatních nenávidí. Jak Spartu a málo proti kterému se chce tolik týmu vytáhnout, takže to bylo první zápas naplno. To je pravda. 2002 mistrovství světa ve Švédsku. Tam jste skončili, protože tam jste neměli medaili, takže tam jste skončili pátý. No ale já jsem říkal, tam právě to bylo takový to hnusný, jako by to pravidlo toho čtvrtfinále. My jsme vlastně vyhráli úplně všechny zápasy, my jsme porazili Kanadu, všechny, cítili jsme se jako opravdu dobře, no a vyhulili nás Rusáci ještě ke všemu, to bylo úplně nejhorší. A to bylo vlastně moje první mistrovství s Jardou Jágrem, no a zrovna bez medaile, tak nevím, čím to bylo. A ty jsi si hrál Vaně? Já už se ani Ne, my jsme on hrál s Elšaní Nevěnský, myslím, že tam byl ještě tak a teď je to tady ta hlava, no. Nevíte tam někdo s kým tam hrál, kdybyste to někdo věděli. 2-2? On tam měl kluka z NHL, jak hrával za Pittsburgh
jak on se jmenoval, Pravák, Center. Já si vzpomenu možná. No je to on, všichni víme o tom. Nějaký hrdina to určitě byl. Hrdina, s hrdinou hrával, no ale jako říkám, no, on je hodně zvláštní člověk, jako by svým způsobem, ale já tomu rozumím, protože asi díky tomu něco dokázal a musím říct, že takovýho svým jakoby v úvozovkách blázna na to, jestli mám namrušeno tak nebo tak, a jestli mám hokejku takhle, uříznu nebo opilovanou, tak to jsem ještě nezažil. Fakt takhle budete, jo? No to je úplně, já jako musím říct, že on je černá můra normálně z kustodů. To prostě, Amero ten jako viděl, tak ten kdyby normálně Simon jako Křížek, Pavel Křížek, tak ten normálně si nasedl tu celou tu Maskáčovou, říká, hele, on jak mě uvidí jako tí brousy. Jo, já jsem nezažil, že by normálně trénoval někdy trénink a neseděl 3krát na střídačce a Křížek neběžel tam, dobrý sířený brousy a vracel se spát. A on přišel na led, tak udělal 3 poloviny, 3 hrany a ještě to není ono. Šel, to se sundal. No, takže to bylo zvláštní. A poznáš to taky tak, takovýhle drobný rozdíly? Nebo jakoby... Ale já poznám, když máš staženou hranu, nebo když samozřejmě máš, dělají se, jako jsem říkal, žlábky, to je jakoby větší, menší, já jsem třeba měl radši taky ty menší, ale někdy už si měl to svoje číslo, takže oni už věděli, jo. Ale taky asi budou se třeba začátku u někoho, kdo to má každý ten brusič to má trošku nastavený jinak, někdo to nemá stejně, tak jsi to měl třeba trošku víc, tak si to takhle odřel, trošku ošoupal, řekl jsem mu, hele, příště mi to nabruš, ale normálně si trénoval, jo. A Jarda nemohl, no, to potřeba úplně přesně. Ale když jsi říkal o tom hrdinovi z Pittsburghu, že byl pravák, to je taky další věc, která mě docela zajímá, protože jakoby já, ačkoliv jsem pravák, tak logicky hokejku držím doleva, což teda jsem koukal, že... On byl pravák jako držením hole, ale... No to já jsem to pochopil takhle, ale teď mi řekni ten poměr, no tak... Jsi dobrý, jo? Já musím se o tom bavit. Ale jaký je poměr vůbec leváku praváku? Protože já totiž jako mně přijde fyzikálně logický, že pravák bude držet hůl doprava. Protože má v pravý prostě větší sílu na nánu, že? Ale přitom mám pocit, že většina praváků drží hůl doleva teda. No, ono to je individuálně, jako já si zase myslím, že třeba pro mě ta pravá ruka je taková šikovnější a to já spíš určuju to vedení toho kluku, jo? Takže mi to třeba takhle vyhovuje, ale je to, říkám, je to hrozně individuální. Teď si myslím, že se ty poměry docela vyrovnávají, že těch kluků, co hraje napravo, už je daleko víc a já jsem vlastně byl taky původně pravák, musím říct. Možná bych to už se kdyby hrál napravo. Protože vlastně táta byl pravák, hrál hokej, hrál napravo, takže já od malička prostě jsem hrál s hokejkama napravo. Takže venku jsem hodně puk, nebo tenisák napravo, všechno, no a když jsem se rozhodl, že budu hrát na hokej, tak mi táta dal hokejku na levou stranu. Říká, hele, ty pravačky se hrozně špatně, protože v té době prostě bylo málo pravý hokej, že se špatně scháněj. A já ti vždycky jsem schopný se na hokejku na levou, no tak jsem šel na levou vlastně. Já si chtěl být na golma hlavně. Ale a myslíš, že třeba to, že se tady srovnává, je jakoby daný nějakým vývojem logickým, nebo je to prostě tím, že ty kluci vědí, že když budou hrát napravo, tak asi budou mít uplatnění větší před těma 10 rokama, když začínali? Tak je to jeden z možných důvodů, protože fakt těch práváků třeba nedostatek a vlastně člověk potřebuje obě dvě strany, hlavně při přesilovkách, aby ty kluci to měli po ruce na tu střelu, tak je to důležitý, ale já si myslím, že to je takový to první, no, jak ten kluk, jestli podle mě může to být taky souhra náhod, jako hokejku první vezme do ruky, anebo jak to cítí, jo, protože to máš tak třeba, já nevím, když vlastně třeba mýho mladýho, já ten snowboard, tak ten mu řekne stoupni si, tak do něj strčí, a kterou nohou vykročíš první, tak to ti řekne, že tě tak na to, jako by, jo, tak jestli ta hokejka taky, jak to prostě poprvé cítíš a chytneš to, tak jestli potom hraješ, já těžko říct, no, já jsem říkal, já jsem zrovna začal na druhou stranu a pak mě na druhou. No a potom jsi byl ve Finsku 3 roky. No. To byly v podstatě úspěšní asi 3 roky. Předpokládám vzhledem, že jste se 2krát stali mistři ligy. Tak tam to bylo parádní. A já vlastně my jsme zase udělali 3. místo, myslím, ve Spartě a takový to bylo už o ničem a tak jsme se domluvili, že já jsem měl teda ještě na rok smlouvu, že bych chtěl teda zkusit někam odejít a musím říct, že Sparta třeba zase se tomu postavila, tak myslím si, že třeba to bylo i tím, že já se zachoval férově vůči nim, když to, takže řekli, jo, můžeš jít a nechtěli za mě vůbec nic. Až se vrátíš, ale budeš náš hráč zase. Takže já jsem vlastně odešel na 3 roky do Finska a tam opravdu musím říct, že jsem se tím hokejem bavil. No. Tak, ale to se záleží, jaký má člověk spoluhráči, jakým je týmu a já jsem přišel do úplně špičkového týmu vlastně do finské ligy. Oni vyhráli titul rok předem. Takže tam se hraje dobře potom, no. Akorát ten sever, no, to bylo
pro manželku říkám klobouk dolů, že to tam vydržela. No. Jako člověk, když hraje hokej, stará se o ty svoje věci, tak je to něco jiného. Tam bylo zvláštní, jako, nevím, jestli to každý ví, prostě tam skoro nezapadlo sluníčko v létě teda, tam se taky sešeřilo. To jsem teda zjistil vlastně, já jsem tam byl jenom jedinkrát v létě takhle, jinak už jsme přijížděli až později většinou my jsme většinou jezdili třeba do 15. července na začátek té letní přípravy, dělali jsme si sami vlastně individuální přípravu doma, ale když jsem tam přestoupil, tak ten trenér chtěl mě vidět, chtěl, aby jsem se tam prostě přijel ukázat do té letní přípravy, aby jsme se seznámili s klukama. No a my jsme teda vlastně tam otrénovali ten týden, musím teda říct, že slušní teda Finové jsou trošku běžci. Takže tam jsem trošku říkal, aha, tak tady musím přidat ještě. A že běhat neumíš? No jako ne, že bych neuměl, ale oni taky jsou takový trošku lehčí, se mi zdá. Já jsem měl přes 90 kg, a když má člověk běžet, já nevím, 35 minut naplno, tak už mi utíkali malinko teda. A tak, ale zase hokej se hraje na ledě naštěstí, takže to je něco jiného. A tak tam jsme teda potom jakoby v rámci utužování kolektivu jsme vyrazili do města jako s klukama, takový ten seznamovací, že tam byl se mnou tenkrát ještě Petr tenkrát, tak jsme jako pozvali, že to zaplatíme, ten tým, ať se dáme dokupy, dáme nějaký pivo a už jsem byl takový trošku unavený kolem té druhé ráno a říkal Tinky, mu říká, hele, nepůjdeme už domů, on říká, hele, jak bude tma, tak jdem. Tak kolem druhý začalo svítat, jakoby taková naděje, říkám, hele, začalo se tak šeřit, my jsme se dělali venku, ne, tam jako fakt tam bylo vlastně moře, tam jako hrozně příjemný místo na žití, to Oulu. Tak už jsem říkal, tak dobrý, vypadá to fajn. No, tak jako fakt se sešeřilo na hodinu a půl. A najednou to žlutý na nagle bylo nahoru na ty vody. No, do 6 jsme byli, že jo. Takže na letiště jsme jeli rovnou z toho. Já jsem od Viktora sbíral do minule, protože zrovna za 14 dní tam jedu, takže jdeme taky přes Soulu, tak když chtěl pozdravovat tam něco odvízt, tak není problém. Tam to bylo úžasný, no. Určitě pozdravuj Foulu. Ale teď se tam ještě k tomu stěhování, tak samozřejmě, když hraješ ve Finsku 3 roky, tak je asi logický, že rodina byla s tebou. Ty ve Finsku 3 roky, ty máš 2 děti. Ano. Ty chodili do školy v té době už? Já jsem v té době měl jedno. Teda já jsem měl syna a ten vlastně začal chodit do 2. třídy. My když jsme přišli, ještě vlastně já jsem začal stavět barák tou dobou, takže manželka zůstávala ještě tady, protože ono taky tam člověk potřebuje se trošku rozkoukat, nějakým způsobem to tam připravit. On tam přijde s taškama s dětskem a teprve zjišťoval, kde budu bydlet, úplně není to super. Takže já jsem se vlastně během té přípravy letní už jsem se podíval, co by nám vyhovovalo, jako by to bydlení, co by jsme chtěli. Byl jsem samozřejmě řízení na dálku, co tam všechno má být, že jo. Tak to je jasný. Já říkám, hele, máme tady peřiny, takový ty deky. Ne, musí být peří. Tak jsem šel na klub, říkám, potřebujeme peří. Jo, takže bylo peří. Kolik je tam nádobí? Tak nádobí jsem sháněl, takže jsem to tak jako nějak připravil. No a ta rodina vlastně dělala se nějaká hrubá stavba a v září, už během září vlastně přijali za mnou, kdy už vlastně jsme měli připravené bydlení, všechno a syn vlastně nastoupil na tu mezinárodní školu, na tu International School, ale dali jsme ho do 1. třídy vlastně, aby on úplně začal s těma dětma tu angličtinu a hlavně jsme teda řekli, že nechceme, aby se učil finsky, jo, že aby začal anglicky, ještě finsky, tak to by byl úplný guláš, takže začal jenom angličtinu, první 2 roky měl angličtinu a 3. rok začal i finsky. Tak tady to Finsko chápu, ale mi řekni, jak to funguje v rámci třeba jako České republiky, když jdeš, ty si rodinu máš. Já jsem jel všude s sebou, já jsem prostě řekl, že bez rodiny nikde nebudu, takže třeba samozřejmě ten začátek je takový, že si musí člověk rozkoukat, vybrat bydlení, ale ta rodina jinak, já jsem říkal, já prostě si nebudu představit, že bych hrál někde jinde a dojížděl, to prostě podle mě nemůže fungovat. Může to fungovat chvíli, může to fungovat, ale tak, aby to bylo dobrý, tak to nemůže být. Já jsem to tak teda cítil a já bych nikdy nešel někam bez rodiny. No a žena to snažila dobře. Tady někdo tleskal teda? Já. To je moje tchýně. Takže taky bez rodiny. Myslel jsem si, že by to šlo. No tak já jdu do Finské. Ale zase musím ti říct, že potom je jednodušší tam být, protože jako já jsem neměl problémy se cítit doma v Třinci. Jo, tam to bylo teda těžší, protože když člověk otevřel v tom okno a cítil ty železárny, tak to bylo celé. Ale třeba já jsem prostě neměl potřebu ani na Vánoce domů z Finska.
A oni ty Finové zase na druhou stranu musím říct, že to hrozně doceňovali, že třeba někdo, ty hráči většinou odjížděli na Vánoce domů a říkám, ne, já jsem teďka 3 roky tady, tak já si chci užít ty vaše Vánoce tady. Jeli jsme třeba s rodinou do toho Santalandu, jo, tam mají prostě úžasný třeba pro ty děti a užívali jsme se to tam. No, po 3 letech jsi se vrátil a šel si domů do Vítkovic. Takže jedny železárny za druhý v podstatě. Jo, já jsem teda už po zkušenosti vlastně s Třincem jsem jako řekl, že prostě nebudu bydlet v Ostravě. Hlavně mě se narodila, nebo takhle mě manželce spíš, nám se narodila dcera ještě ve Finsku a říkám, tak nevím, jestli by to dala Finsko a pak Ostravu, jo. Takže my jsme bydleli 30 km od Ostravy vlastně v podnájmu pana Hrančíka. A teda jako ne doma u něj, on tam má víc těch budov takových, takže jsem měl vlastně byl to dvojdomek a půlka, jsme si pronajeli od něj a tam bylo úplně jiný žití a musím říct, že těžko se nám se odcházelo. No. Vítkovice 6 let. 7 dokonce. Nebo 6? Tak 6, já ti budu věřit. Já s tím nejsem úplně jistý. A je to možný. Je to možný. My jsme v podstatě u konce jakoby té hokejové kariéry, protože pak přišla už ta jela. No tak teď už úplně teda tady dneska večer, ale v té době, kdy jsme to... No nicméně, já bych asi udělal krátkou přestávku, pokud byste se nezlobili. Já vám potom dám mikrofony. Můžete se Viktora na cokoliv zeptat, na co budete chtít, nevím jestli na cokoliv, já když jsem se ho před 3 týdny na to, jestli máme nějaký tabu, tak říkal, že ne. Takže je to jenom na vás, jestli to využijete. Já jsem má nevědět, co to je, víš, já jsem si to našel ve slovníku, takže nějaký bude, já jsem nechtěl úplně tak myslím, že... Takže uděláme krátkou přestávku, pak budete vidět, můžu se na cokoliv zeptat. Já tady mám nějaký dotazy i z mailů, který jsme dostali na něj, takže možná se do toho ještě zapojíme částečně, ale bude to hodně na vás. Takže uděláme 10 minut na cigáro, na pivo, běžte si objednat. A na písek. A na písek.